Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Posloucháte Houseboat Petra Horkého. Ahoj, vítejte. Je jedno, jestli běháte nebo ne, za chvilku začne pozoruhodný výlet do světa výkonů, ale také do světa indiánů, kteří místo chození radši běhají. Dnes je to povídání se dvěma ultramaratonci a kamarády, světovým šampionem Danem Orálkem a nezničitelným milovníkem běhu, cestovatelem a spisovatelem Milanem Daňkem. Potkali jsme se na festivalu Obzory, kde jsme na malé schované scéně s pár lidmi jako publikem také natáčeli. Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího houseboatového povídání. Dnes to je taková, jako si myslím, do jisté míry některé výkony člověka inspirují. A jestliže se dneska budeme bavit o běhání, tak může být část z vás, která bude inspirována mými dnešními hosty, ale obávám se, že mnohem větší skupina bude těch, která když si poslechne výkony mých dvou hostů, tak se vzdá jakékoliv naděje, že by mohla běhat alespoň srovnatelně dobře nebo aspoň srovnatelně velké vzdálenosti. Protože to, co mají Daniel Orálek a Milan Daněk ve svých nohou, to lecjaké auto nenajede. Chlapi, já vás zdravím, děkuju moc, že jste si udělali čas. Jenom tak jako na úvod, abychom, já vím, že se tím jako asi neprsíte ani jeden těma číslama, ale půlmaraton za kolik? Já, hodina 4:30. Jo, to je, vy si chápku, já ho dávám za dvě, jako, a připadám ne, si, to, že jsem docela dobrý. Jako. To už byl jiný věk, to už je 30 let skoro, co jsem to běžel takhle rychle. Dobře, maraton? 2:26 zhruba. Kolik je olympijská kvalifikace? To je lepší mnohem dneska, no, tak 10 minut. Nejméně 10 minut. Jasně. Já to jak napolikám a můžeme pokračovat. 50 kilometrů? 2:58. Jo, jako to jsou necelé 3 hodiny. Jo, tak jenom prostě 100 kilometrů? 6:54. Za necelých 7 hodin 100 kilometrů. Tak, no. A přemýšlím, kolik mých přátel to ujede na kole. Na horském kole už to není tak lehký, no. Na silničce v pohodě. Ale na horském kole to už radši běhat. To věřím, že se to líp běhne, než ujede. 24 hodinovka? 225. Takový skromný výkon. 225 km za 24 hodin. 48 hodinovka? 367. Kam mám pokračovat? Ne, to já moje plány do budoucna, možná někdy bych zkusil 6 dní, ale to je tak jako maximum. 6 dní? A dál ne. Jo, a kolik jsi dal takhle nejvíc dní? No to byly ten dvoudenní. Ten dvoudenní, no. Jo. Ten tvůj kamarád, to je blázen. Já patřím mezi takový ty rozumní. Rozumní lidi, přesně. No. Kolik máš maratonů naběhaných? Kolik po maratonu, já to nepočítám, nemám ani stovku. Ani ne 100 maratonů? Ani ne. No, tak to rozumnej kluk, to přesně. Letos myslím jenom 7. I letos jenom 7? A co to, že se nevyvedl rok nějak? Tak já to nepřeháním, jako moje běhání je spíš jako takový doplňkový a jestli je tam nějaká vytrvalost, tak je to spíš v tom, jak dlouho běhám, protože jsem začal tomu, čemu se teď říká ultramaraton, tak poprvé jsem běžel v 16 letech, běh na 50 kilometrů. Mm-hmm. Jsou to fakt takový jako lehký, člověk si vyběhne, no, aby si prostě užil jako náladu a radost z toho běhu. Dobře. Největší vzdálenost, kterou si uběhl? Já ani do dálky. Já říkám, že taková rozumná vzdálenost, aby to nenechalo nějaké následky na tom těle, tak je těch 100 kilometrů. Takže já nejdelší závod, myslím, jsem běžel 112 kilometrů. Mě to jako nedá, jo. Slyšeli jste, aby to nenechalo následky na tom těle, rozumná vzdálenost je 100 kilometrů. Řekl 100 kilometrů, abychom měli jako jasno, co tady zaznělo. Takže s takovými lidmi se tady bavím. Vy jste na to zvyklí samozřejmě, že lidi na vaše výkony prostě koukají překvapeně. To se mění, jako teďka poslední rok jako ultramaraton jde do popularity a už, jako, už to tak lidi nepřekvapuje, už to začalo být populární celkem. Už to není tak, jako, jak to bývalo. Jo. Dřív teda opravdu ty lidi jako říkají 100 kilometrů, ale kolik dní, že jo? Dneska ne. Dneska už to vědomí v té věřejnosti už je jinde. No. Je jedno téma, které rozhodně chci dneska probrat a moc se těším na to, co o něm právě vy dva ze svých různých pohledů budete říkat. A to je vaše zkušenost s Indiány Tarahumary, kteří mají běhání, aspoň co jsem četl v knížkách, ve dvou, ve třech. Dany Indiáni, ti, kteří běhají pěšky, řeknu to správně. Potom
jednu knihu maličkou napsal Miloslav Stengel. A ta nejslavnější, ale česká kniha, nebo v češtině vydaná kniha Zrození o Marek, Zrození k běhu. To je přesně ono. Takže tyhle ty tři knihy, s těma jsem se nějak probral. Protože to je vždycky trápení, když člověk sám běhá a pak si říká, to není možné, že ti lidi takhle v pohodě běhají, prostě, že jim to je takhle vlastní ten pohyb. Jaké bylo pro vás to, když jste jeli poprvé k Tarahumarům? Tak já, když jsem to měl poprvní, tak vlastně já jsem se dozvěděl o té knížce, tenkrát ještě tady nevyšla, ale protože celý život jsem se zajímal o Indiány a vlastně většinu života běhám, tak když jsem se dozvěděl, že existuje knížka o nějakých Indiánech, kteří běhají, tak se to najednou tak spojilo, že jsem si říkal, no tak buď to je to pravda tady tohle, nebo je to pohádka a jediná možnost, jak zjistit, jak to s těma Indiánama, s těma běhajícíma Indiánama Tarahumarama je, tam je. Takže my jsme tam jeli a vlastně jsme hledali ty běžce. Vlastně výsledkem té cesty bylo to, že jsme zjistili, že ten závod, který je popisovaný v té slavné knížce, je tam napsaný, že koná se jenom jednou v historii lidstva, takže se koná každý rok. Aha. No a ta knížka popisovala vlastně, jak ten hlavní hrdina, ten bílý kůň, Cavalcanti, tam pozval nejslavnějšího běžce planety, nebo nejlepšího běžce planety, Scotta Yorka. A tak já jsem si říkal, no tak jako, proč to nezopakovat, pozveme nejlepšího běžce Moravy a Čech. A to už je dlouho, vlastně, že jo? Tenkrát byl Dan, jasně, největší, nejpopulárnější český běžec, takže jsme ten příběh vlastně zopakovali a jeli jsme tam závodit s těma Indiánama. A Dan tam svedl skvělý souboj a vlastně tu knížku zopakoval úplně přesně, protože ty Indiáni, nebo ten nejlepší Indián, ten Arnulfo Kemare, dokázal to Scotta Yorka porazit a vlastně Scott Jurek tam jako vzdal hold těm Indiánům, tak stejně dopadl Dan, který tam doběhl tenkrát druhej za Indiánem Manuel Larou. Jaký to bylo? No, samozřejmě velký zážitek to byl. Zvlášť já, když jsem říkal, že jsem na silnici, tak tam na těch kopcích jsou úplně. A taky ono tam je docela vedro. No. Takže ono v únoru, když člověk přijede, tady bylo minus 20-30, přijeli jsme tam, bylo tam teplo, vedro, ale jinak samozřejmě zážitek byl velký, no. Jak to ti Indiáni berou? Jaký to bylo vlastně? A jak koukali na tebe? Doběhnou druhé, to je úžasné. Oni nedávají najevo moc takových věcí, jako že by nějak zvlášť, když pak jako v té kontaktu, ale zase i těžký, i k tomu minimálnímu nějakému účastí. Teď jsem po 10 letech zjistil, že si mě pamatujou, jako spousta z nich si mě pamatovala, což teda podle mě bylo velký překvapení, že tam před 10 rokama byl nějaký běloch a v Evropě teď se pamatujou, takže to celkem překvápko. A přitom, říkám, oni jsou takový stydliví, jako opravdu podat ruku, tak to takový jako neradí. Myslím si, že to se mění postupně, ale ten běh pro ně byl především způsob dopravy, jak o tom psal Milan, ti, kteří chodí pěšky, že ti, kteří utíkají pěšky. Takže původně způsob dopravy a za druhé prostě hra Raipari, která je pro ně podle mě daleko důležitější, než to, že tam někde běhají v nějakém závodě. Jo. Takže to oni pořádají velmi často a stále ještě a to je pro ně důležitější. To je pro ně jakoby ten smysl, ten hlavní. A když teď se to mění, jako teď oni už začínají přicházet na to, že ten běh vlastně něčem je výhodný, jako i ten závodění a mění se to v tom směru. No. Jako, že by to začínalo být třeba pro ně nějaký jako druh obživy, že jako to, že se sami odprezentují, jim teda jako generuje živobytí. Už no. Tam jsou podle mě, zrovna teďka jsme tam byli, vlastně zvali jsme na letošek na moravský ultramaraton běžce a to je jedna rodina, která pro mě celá se živí, všichni běhají a všichni se živí tím, že živí se předážně tím, že běhají. No. No, ale já bych tomu řekl, že třeba mají to způsob obživy, ale že to není osobní jako ten zisk. Oni žijí v takovém společenství, kde se všechno dělí, takže to není, že by to vydělal ten běžec, ale vydělá to celá ta vesnice, celý ten kmen nebo ta komunita. A je to vlastně, ten běh je součást jejich života, jejich kultury. A rozhodně to neberou jako sport. Jo, jako, no, to, jako sport to je vlastně zábava pro zábavu a to je něco jiného. No, úplně jinačí pojetí, než oni to nechápali ze začátku, nebo doteďka vlastně, když vznikl ten závod, tak oni tam neběželi, že by chtěli někoho porazit, nebo nějak se tam prezentovat jako sportovní výkon, ale oni tam jeli. Protože to bylo naprosto zjištní, protože oni, když to uběhnou, tak dostanou odměnu, dostali kukuřičnou mouku, dostali kukuřici, takže oni tam doopravdy, oni jsou vlastně profici, jo, jako oni tam jezdí vydělávat, jo, jako na ty závody. Jo, jo.
Představte mi je trochu víc teda. Je to indiánský kmen, který odborník tady. Běh za přirozený pohyb, o kterém ani neuvažuje, že by byl něčím výjimečný. Tak oni jsou výjimeční tím, že vlastně způsob jejich lovu spočíval v tom, že dokázali pronásledovat to zvíře. Je spousta zvířat, které běhají nějako rychleji než člověk, ale člověk má velkou vytrvalost a oni dokážou uštvat jelena nebo krocana. Ještě nedávno to jako dokázali a vlastně taková evoluční teorie vývoje lidstva, že vlastně my jako moderní lidé, odborný název, jsme přežili nebo jsme nějak tak vytlačili ty neandertálce právě tím, že jsme dokázali běhat, že jsme byli vytrvalí. No a tady tu schopnost toho indiánského lovu nebo vytrvalostního lovu, tak vlastně v tomto nebo v minulém století byla naposledy zaznamenána jenom u křováků a u tarahumarů. David Attenborough to vlastně natočil dokonce záznam jednoho tohoto lovu právě. A oni dokážou běhat při těch svých slavnostích nebo při těch svých závodech až 270 km ty závody jsou. Ale není to ty rarají pary, je to spíš podobný fotbalu než běhu, protože kopou dubovou kouli před sebou. A je to vlastně záležitost dvou komunit, které se vyzvou, dají nějaké dary, třeba kozu tam dají a teď závodí o tu kozu. Jsou tam sázky, jsou tam osvětlovači. Vlastně celá ta komunita je do toho zapojena. Tady do toho. Jaké mají boty, jaké mají obutí? Tak nejčastější obutí, který tam člověk vidí, je vyrobeno z pneumatiky. Ale to je jako mají vlastní i ti Mexičani, co tam ti chudí, Mexičani, co tam žijí, takže na ulici se prodávají zbytky pneumatik a kůže a to je nejčastější, co člověk může vidět. Nicméně ti běžci, kteří teďka běhají už jako ty závody, tak běhají běžně v botách, jako je to úplně běžné. No. Protože prostě bych řekl opravovat přetrženou šňůrku koženou po cestě na závodě zabere dost času zřejmě, tak je lepší běžet v botech, takže ty boty už jsou dneska běžné. No. Mají obyčejné boty nebo už jako speciální? Ne, běžecký mývají. Jako ti fakt ti závodníci mají, ale jinak ta obuv je tam běžná i pro ty Mexičany. Tam to nosí jak indiáni, tak místní obyvatelstvo. Takže běžně indián, prostě, když jde k někomu do té 15-20 km vzdálené chýše, tak vyběhne prostě v těch jenom pneumatikách přišňulkovaných na bosou nohu. A i v tom závodě, tam vlastně mám nafocený mnoho snímků s těma botama a ve skutečnosti, když ten závod měl letos 800 lidí snad na startu bylo už, dvě třetiny jsou indiáni, tak z těch dvě třetiny indiánů zase možná tři čtvrtiny mají jako sandále. Tam byl problém technický, protože ten závod už se běží s čipem, jo, který zaznamenává čas a ono přidělat to na ty sandále. To jsou docela sandální fotky čipu se sandálem. S pneumatikou, jo. A navíc, když se vyrábí pneumatika, tak se dá vybrat vzorek, že jo? To bylo, terénní, nebo? To bylo krásně, jak jsme tam běželi v tom písku a teď to bylo, jako kdyby tam jezdili motorky před námi. Můžu, mám tady sandály, můžu. Ne, no ukaže, to je úplně skvělé. Dany, mám tendenci ti říkat tvojí přezdívkou. Pověz mi něco víc o tom závodu. Kolik to je kilometrů, jakým to je terénem? Tak ta oblast je velice zajímavá, protože jsou to měděné kaňony a ty kaňony vlastně dosahují hloubky až 2000 metrů. A vlastně ty indiáni tam byli zatlačeni, protože oni byli, jak říkal Dan, nesmělí, mírumilovní a napřed je tam zatlačili progresivnější Apačové, potom Španělé a oni tam žijí vlastně střídavě, mají jedno obydlí, mají nahoře, kde v zimě tam bývá zima, kdyby pršelo, tak by tam byl i sníh a zatímco dole v tom kanionu 2000 metrů níž zrají mandarinky nebo co to je, pomeranče, citrusy prostě, jo, takže dole je horko, nahoře je zima. No a v tom terénu vlastně se běhá ten závod, má poměrně vysoké převýšení a ten Cavallo Blanco to vymyslel tak, aby to bylo i divácky atraktivní a vlastně i dbal na to, protože ne všichni indiáni, tu vzdálenost je 80 kilometrů, ne všichni to uběhnou, takže on to vymyslel, že se probíhá tím centrem, to je městečko Urique, na dně toho kanionu, takže třikrát se tím probíhá a oni mohli vlastně toho nechat, toho běhu. Na těch kontrolách nahoře se získávají takové obdobné pásky, jako máme tady. A ty oni potom promění za kukuřici.
Takže to je ten, je to vlastně podpora těch indiánů, je to popularizace jejich života, té specifické kultury a taky upozornění na to, jakým těžkým životem tam žijí, protože ta oblast je v poslední době sužována jednak suchem a jednak tam už snad 15 let zuří drogová válka, takže ty indiáni jsou zneužíváni pro práci na těch plantážích, makových polích, který tam jako v ústraní, protože to je velmi členitý terén, kam se nějaká kontrola nedostane, tak tam se pěstuje mák a konopí. Vy jste ten závod obsluhovali oba, je to tak? Co člověku běží hlavou, když se vrací, zbíhá do toho městečka, říká si, ty vole, ještě dvakrát? Tak to je obecně ultramaratonu pro mě jako častý. To má člověk plný kecky, jo, no, tak to je ono, jakože to je naposledy. Jo, stává se mi to často. Tady teda letos zrovna taky úplně to nebylo ideální, protože zase z toho horka brzo celkem jsem měl křeče a fyzické problémy to zvládnou, no, nakonec to nějak vypadne, no. Člověk to nějak kousne. Já jsem si to užíval, protože já jsem vždycky, běželi jsme to dvakrát a byl jsem dvakrát vlastně hodně motivovaný, že když jsme tam byli po první, tak jsem slavil 50. a když jsme tam byli letos po druhý, tak jsem slavil 60. takže to bylo nějaký vyvrcholení vlastně mého snažení a byla to spíš euforie, jak to ubývalo ty kilometry. No. Je tam časový limit na ten závod? Ono to obvykle bývá u těch závodů, že po nějaké hodině už se řekne, tak jo, balíme to, ten, kdo chce, si to třeba ještě doběhne, ale už to bude mimo. Kolik je tam časový limit? Já mám pocit, že 12 hodin tam bylo. 12 hodin. Což jako to? Od svítání do setmění, no, jako protože potmě je to nebezpečný tam běžet. A ty jste doběhli potmě? Prosím? Jste doběhli potmě? No, první rok jsem to doběhl potmě, protože... Letos taky? Prosím? Letos taky. Letos byla tma, si to pamatuju, mám fotky, letos, jak tam leží jako nožky nahoře, polmrtvý. Letos jsem to pustil za světla, si myslím. Ale to je, sledujete, jako to je úplně výborný, že ono, člověk by řekl, to vypadalo, jako kdyby si tenhle blázen dobíral tohoto blázna, že doběhl 80 kilometrů pod mě. Já bych obdivoval kohokoliv, kdo to ujde, ne, ale v pohodě. Jako můj obdiv má samozřejmě taky, jako při téhle postavě, jako to je... Jako, ale to je fakt výkon, ne? To teďka beze srandy, to je výkon. Jako beze srandy, jako když člověk má tuhle váhu, tak prostě se hýbat a ještě v terénu, jako, ale jo, to klobouk dolů, jako ten výkon to samozřejmě je, má to tu hodnotu, to 100%. Já si hraju na indiány. Mám pocit, že ho chceš chválit, ale zase si nechci myslit, co se to povedlo. A mě příště zase vzal, že jo? Já jsem chtěl říct, že bych představil jako moje indiánské jméno, protože já si hraju na indiány a i tady v tomhle, a indiáni jako mění své jména podle toho, buď to podle nějaký zážitku nebo takhle, a moje indiánské jméno poslední je Valí. Se medvěd. Napřed jsem byl jenom medvěd a potom jedna holka mě fandila a říkala Danival, a já říkám, to je ono, já jsem valící se medvěd. No, jak je vlastně, když tady zazněla ta jako tělesná konstituce, jak je na běh nejlepší konstituce, aby právě fungoval i metabolismus? Já zase u tebe, jak jsi hrozně hubený, bych si říkal, to může mít to tělo problém udržet běh všech živin a podobně. No, ale to si myslím, že není jako danou tou váhu. Jako, jo, že... jo. I taková podvýživa, jako jsem já, má prostě dost tuku, aby zvládl ty několika denní závody, si myslím, že bez problému. A co se týče toho metabolismu, jak funguje, tak je to složitější. Prostě není to spojené s tou váhou. Samozřejmě nižší váha je vždycky výhoda. A u mě třeba nevýhoda ta výška. Prostě ta výška už jako nějakou váhu váže a prostě už jako bylo by samozřejmě, kdyby měl o 20 cm, bylo by na tom lépe, na ty běhy, jasně. No tak jsem rád za to, co je. Jo. No. Já, jestli k tomu můžu, tak jako ta nadváha určitá může být i výhodou, protože nemám problémy s občerstvováním, ale protože já začnu spalovat tuky a já doopravdy to běhám na vodu a vůbec nejím, nepotřebuju žádné jontové nápoje. A tady... Ani takhle dlouhé vzdálenosti? Jenom na vodu. Jenom na vodu. To kecá. Měl takhle, mám fotky, jak drží pivo a běží. Jako. Já jsem to chtěl říct tady tohle, no. Jenom na vodu a na pivo. No. A to je aj specifikováno to, k těm indiánům patří, protože oni pijí pivo a to mě taky bylo sympatický teda. No. Je to sympatický národ. No. Jo. Na co běháš ty? No to je právě různý, občas taky jenom na vodu, když to nejde, když prostě se to zasekne, ale jinak jen taky úplně občas trochu, takže to nahrazuju pak nějakýma práškama s minerálama. A jinak takový krátký běhy typu 100 km na geli. Dočetl jsem se, že skoro nejíš před závodem. Vůbec,
Vůbec. Že člověk by čekal, že naopak nějaký živiny si prostě dáš. Já trpím nějakým druhým nervozitem nebo něco takového a mě už blbě na začátku. Jo, na start už to není tak. A máš fakt nervozitu před tím závodem? Asi jo. Asi a je to o koncentraci nebo o tom správně vyladit ten pod, co je tam? Já mám pocit, že já když jsem běhal ty krátké trati, tak to bylo jedno. Krátké trati? 10 půl maraton, tak. Jo. Takže to bylo jedno. A tam, když jsem byl nervózní, tak naopak ten adrenalin na všechno, tak mě pomáhal. Teď jako, poslal, no, no, jo. Teďka se to nějak nemůžu zbavit. No. Jo, že i na ty dlouhé tratě tam je prostě to napětí. No, na 20 km. A tady já mám prostě to napětí v sobě. Já nevím, jestli pořád musím něco ukazovat, že jo, prostě závodím, tak závodím. A jakmile závodím, tak prostě tam nervozita. Když samozřejmě stokrát si mozku řeknu, jako ne, to je blbost, jako ti o nic nejde, ale furt. To tvoje jde závodit prostě. Kůň v tobě. Něco takového tam bude. Jo. Dani, co ty? Před závody. Tak já jako nervózně nejsou a já zase tak často neběhám, jak Dan. Nebo běhám, ale spíš kratší závody nebo takhle. Nebo běháme teď hodně s kámošama, poznáváme, běháme po okrese Blansko a po okolí terénem. Ale nervózně jako nejsou. Spíš je to takové to soustředění a já to mám takové vyvrcholení a mám rád výzvy, takže jako každý ultramaraton a jich za stolik neběhám je jako výzva a můj cíl není vyhrát, ale doběhnout to a užít si to. No. A jídlo před závodem? Já nemusím nějak, jako ráno vůbec. Vůbec, nic na lačno vybíháš? Ne, mně stačí fakt ta voda a potom pivo. Ke konci to doplňu. Jedno pivečko na lačno a dám si maratoneček. Tak to před ne, to bych jako až tak neriskoval, ale vždycky v druhé třetině závodu doopravdy pivo není vůbec špatný. Běháme to i na moravském ultramaratonu. Na ultramaratonu je nejtěžší jakoby ta motivace. On si udělá už v druhou třetinách má motivaci, takže... Jo, bude pivo. I takhle to funguje, no. Běžecká obuv. Toto jsou, jako to bych řekl, takový slajky silniční, bez vzorku, že jo? Jo, to je, nesmí pršet, kvalitnější, hrubší povrch. A v tomhletom oni uběhnou maraton, nebo těch 80 kilometrů. Ne, hlavně oni, když běží Radaj Pary, když hrají, tak, že jo, tak to může být třeba 200 kilometrů, to není jako, jo. Že jo. 80 km rozhodně není jejich limit, to teda ne. Jo, a Radaj Pary tady, jaká jsou pravidla té hry? To jsem právě ještě našel, jako Luček. Ten je podepsaný samotným Arnulfem, výhodně to prodával na trhu, tak jsem to koupil za velmi dobrý peníz. Hrají dvě družstva proti sobě, každý družstvo má jeden míček a je to každý družstvo vlastně se snaží ten míček pokopávat dopředu, že oni mají hůl a pomocí té hole si to přištisknou noze a kopnou a vždycky další a takhle jedou furt dál. S tím, že pak to je takový jako srandovní, až když běží i ten závod, tak 90% z nich má tu hůl v ruce, i když s ním nic nedělá, tak prostě jsou zvyklí. Prostě jsou zvyklí, mají hůl, tak běží s tou holí, si někde narvou ty hole, běží s ní a tak, takhle to. A ten ta závod bývá od těch 80-100 km až do 200-250 km, takže to je třeba dvoudenní záležitost. To je docela síla, no. To je úžasné. A běhají i ženský, ale ty nekopou, ty mají taky ten klacek, mají takový věneček upletený z nějakého proutí a tak to hážou. Takže i ženský běhají. A to vlastně je strašně zajímavý při tom závodě v tom Mexiku, jak jsou ty ženský oblečený. Oni jsou oblečený v tom, oni teďka chodí v krojích, jsou to sukně dlouhé, nabírané takové halenky, no prostě strašně těžké oblečení. Jo. Jsou jako načančaný, jsou jako krásné. No, ale proto je jediné oblečení podle mě. Jako v tom oni doopravdy dokážou uběhnout tak 80 km ty žensky. No, ještě na hlavě šátek často. No, šátek, no. To je věc. Dani, pokud se nepletu, ty jsi utíkal k moři. Z Blanska. A to už je dlouho, teď mě to napadlo, jak jsi říkal, že já vůbec dlouhý vás vzdálenosti nedělám, jsi říkal, to, k moři to je dál z Blanska než 200 km. No, my jsme běželi Slovinský park národový a to bylo nějak 750, ale my jsme to neběželi solo, my jsme to běželi štafetově. Tak jsme se tak zbalili, že kámoš nikdy nebyl u moře, tak jsme mu dali dárek, že se tam zaběhneme, tenkrát to byl. Byl rád, no. No ale štafetově, tak to tam doběhl jenom ten poslední. To, době... Nebo jak to bylo jako míněno, ta ne, štafeta? My jsme měli kola,
A vždycky jeden běžel a my jsme to běželi fakt jako docela rychle. Zajímavost je, že ten kámoš, který poprvní viděl moře, doběhl tam, se za 2 roky stal kapitánem plachetnice. To, takový zážitek, co pro něho byl, že opravdu potom... Zapamatuješ. Hlavně už se nechtěl vracet, že by to musel znova běžet. Jste mu měli říct, že tam jezdí autobusy nebo letadla, to nemusel být kapitán kvůli tomu. Pánové, mě by moc zajímaly vaše tréninkové metody. Jak každý z vás trénujete, jakým způsobem se jednak udržujete ve formě, anebo jakým způsobem, když chcete zrychlit, co změníte ve svém fungování, abyste zkrátili čas? Nechám na vás, kdo s tím začne? Tak moje metody jsou nahodilé, bych řekl. Já se připravuju vždycky na nějaký ten závod, když se připravuju, ale běh je součástí mého života. Já běh považuji za komunitní záležitost, protože běháme vždycky v partě. A to je vlastně to nejlepší. Třeba ty naše nedělní běhy, jak chodíme běhat do přírody, tak toho si nejvíc vážím na tom. Nepokládám, že běh je jenom individuální záležitost. A je to, přirovnávám to asi tak, jako když bych šel do kina sám, tak ten zážitek není takový, jako když tam jdu s někým a s někým to sdílím, s někým si o tom můžu povykládat. Takže takhle na to, k tomu přístupu, k tomu běhu. Žádné tréninkové metody jsem nikdy, no možná v mládí, když jsem závodil, ale já jsem přestal závodit za starší dorost. Uh-huh. A tím pádem žádný, jako každý den musím dát aspoň třeba 10 kilometrů nebo nějak? U mě je to, když se připravuji na nějaký závod, tak musím naběhat nějaký kvanta kilometrů. Samozřejmě ty moje kvanta, já jsem jednou naběhal 350 kilometrů za měsíc a chtěl jsem si zafrajeřit. Dan tenkrát byl po nemoci, tak jsem se zeptal, čekal jsem, že jako se zeptá na oplátku mě, Dane, kolik máš naběhaný? On řekl 600 a já jsem měl těch 350. Jo, tak byl rád, že se nezeptal. Tak tím to skončilo. Jo. Jako moje dávky nejsou nějak velký. No. Běžně naběháš za měsíc třeba kolik? Běžně tak, když zrovna nemám nějakou jinou aktivitu, stane se, že některý měsíc nenaběhám třeba nic, když jedeme někam na nějakou, tomu říkáme expedice, no, na nějaký výlet měsíční, tak tam neběhám teda, jo, jako. Ale normálně, když jsi prostě doma? Normálně bych to odhadoval od 180 a když jsem se připravoval třeba na to Mexiko, tak 350. To je takový právě jenom to bez nějakého řízení. To znamená prostě jenom, že 12 kilometrů denně jsem běhal. Jo, jo. 12. Jo. No a o víkendu běháme 20. Prima. To, co říká, naprosto pravdu, jo? Jako to je vždycky lepší v komunitě, jako běžet, ale bohužel málo lidí chce se mnou běhat. To jako. Se vůbec nedivím. Mít víc jsem v komunitě, no, že by si vždycky jednu utáhal partu a druhá parta by přišla potom. Takže s partou chodím rád samozřejmě, co oni běhají. Já to mám jako odpočinkový běh vždycky v ten víkend. Jako, a nás to motivuje, že běháme s Danem, jo? Jako, takže všechny rádi. Já odpočívám, no, takže tam, a jinak. Jak se připravovat na ultramaraton? Běháním nejčastěji. A dneska samozřejmě už taky ten věk a taky to tělo už taky neúplně funguje tak, jak by mělo, takže těch 500 až 600 km měsíčně to dělá. Bývaly teda doby kolem před těma 10 rokama, kdy to bylo 800 spíš. Měsíčně? To znamená, za ten rok třeba jsem měl 8,5 tisíce, za tuští rok to už bude jenom třeba 6,5. Jsem ubral jsem ze svýho roku. Výrazně. Kdybych já ubral 2000 kilometrů ze svého běhu, to nevím, kolik let bych si to mám korával dohromady. No a jinak samozřejmě ta struktura toho běhání je podobná jako u jakéhokoliv běžecké disciplíny. Takže má to nějaké nabíhání kilometrů, pak nějaká silová příprava, trošku rychlostní, tempová. A je to trošku posunutý do těch objemů a ta rychlost už není ani taková, už prostě dneska už tu rychlost nemám, že jo, mýval. Tak, ale jinak je to velmi podobné. Není tam zase velký rozdíl. Hodně se mluví právě, když se mluví k hobíkům. Pokud chcete zrychlit, neuděláte to jenom tím, že budete běhat. Na zrychlení se musí něco změnit. Tam jsou dvě věci. Jako, každý hobík, který začíná, a teď začíná, nemyslím, jako, že začíná včera, ale začíná třeba 2 roky, 3 roky, 4 roky, každý to má nějak nastavený. Tak podle mě první 4-5 let, každý to má individuální. Furt bude růst, furt se bude zlepšovat a stačí, když bude jenom běhat pravidelně a furt to bude, a kdyby běhal furt stejně, tak se bude zlepšovat, protože vždycky ta křivka je takhle, takhle někde růst a takhle se to staví a až se to začne zastavovat, tak tam začne být důležitý něco dalšího, to znamená začít se připravovat třeba
vložit tam nějaký interval, nějaký rychlejší věci, nějakou sílu a tak, jo, takže to je potřeba a není to nezbytně nutný a záleží opravdu na tom, jak ten hobík začíná dlouho a jak dlouho to dělá a kam chce hlavně dojít. Jako, co je tím cílem toho běhání? To může být jenom čistě radost z pohybu a ta je samozřejmě naprosto v pořádku, to je můj případ. Přesně tak. A přesně v pohodě, to že je jo? To je to hlavní, jako, že jo. No. Jo a pak ale může být právě, že si někdo najednou řekne, tak teď chci v nějakém čase dát půlmaraton, teď chci v nějakém čase dát maraton, nebo tak dobře, absolvoval jsem maraton, ale chci ho dostat pod 4 hodiny, pod 3 a půl třeba. Pak má jsem začít přemýšlet, jako dělám tady 4 roky, pořád se ten maraton pohybuje 4, 5, 4, 10 a chci se dostat po 4, tak to pak má cenu přemýšlet o nějakým 15 minut dlouhu, 10, 12 minut. Do té doby to nemá vůbec žádný, za mě, žádný význam. Protože ta radost tam je. Přesně tak. To hlavně na tom běhání není nic složitýho a nic... A kdekoliv jsem, mám to při ruce. To je obrovská výhoda. Nemůžu se jako přemýšlet nad tím, co a jak, prostě nesmysl. A má to smysl až od určité úrovně a než se k té úrovni člověk dopracuje, tak to trvá. Jo. Ale pravda je, že z vás obou mám pocit, že vás prostě baví běhání. Že prostě jo. No, ale jako uběhnout za rok 6000 km, aniž by tě to bavilo. To, jako, fakt si to neumím představit. Jako. No, zase by někdo mohl říct právě 6000, to už by mě nebavilo. Možná jasně, 1000 jasně, třeba by zase někdo jiný mohl říct. Já, jako ty moje motivace jsou samozřejmě komplikovanější, ale jakože kdyby mě to nebavilo, tak to asi těžko můžu dělat. Ale mě na tom baví těch věcí strašně moc, jako včetně toho závodí. To řekni, co tě na tom všechno baví? No tak jako začalo, jako když jsem dělal jako kluk, jako, nebo jako dorostenec, nebo jako těch rané dospělosti, řekněme, tak mě hlavně bavilo vyhrávat závodí. Ale pak se tam měl díru, ty jsi pak měl mezeru, kdy to přestalo bavit. No, jednak jsem měl jsem opotřebování, ano, to byla jedna věc, jednak jsem měl nějaký zdravotní problémy, ale furt jsem jako pobíhal, ale to už jsem fakt jenom tak pobíhal, oproti tomu, co bylo. Ale pak jsem si vlastně viděl ty ostatní a najednou se mě to došlo a šlo mě to bavit, jako že to, že běhá, mě baví, ale furt jako, že prostě pivo nechutná líp nikdy než po tom běhu prostě, to je jako to ta večeře. Po sauně možná. Po sauně. Ale po běhu lepší. Po běhu líp. Poslavně taky dobrý. No a pak mě začalo bavit, jakože, to mě bavilo furt, to závodění, společenská událost. Člověk potkává lidi, který jinde nepotká, podobně postižený lidi, že jo, jako, který to mají stejně. A má to ten rozměr jako další hned, takže závodění. No ale pak skvělý, když občas vyhraješ, jo. A abys mohl vyhrát, tak musíš trénovat. No. Jasně. A tenhle motiv furt ti funguje? Že furt. To je skvělý. No, jako osobně vidím samozřejmě na tom ultramaratonu nejtěžší jako se dostat ještě motivovat, protože bez toho to prostě nejde. Tam už pak rozhoduje hlava, že no, chceš. Ano, ale musí tomu mít ten podklad jako fyzicky. A takže ta příprava a tam ta hlava rozhoduje vlastně o tom, jestli tu přípravu vůbec dokážu zvládnout, jestli ji absolvuju. A drží mě pak v tom závodě samozřejmě taky. Jo. Ale motivace a cíl, nějaký cíl mít a k tomu motivaci patřičnou je jako to nejdůležitější, rozhodně. Ty se zdali v jednu chvíli tak naklonil, že chceš k tomu něco dodat. Ne, naprosto souhlasím, co Dan říká, no. Ale jako u mě to teda není, že bych chtěl vyhrát, jo, jako u mě vlastně to běhání vychází z toho, že člověk se musí nějak udržovat v nějaké fyzické kondici, aby mohl dělat jiné věci, jo, jako, a takže my jsme vždycky, říkám my, že jezdíme na akce s Šákajdou, s Moženskou, a byly to často náročné věci, náročné putování v deštných pralesích, po horách a doopravdy se na to musí člověk připravovat a ten běh je úplně nejlepší způsob, jak využít co nejkratší čas k nějakému kvalitnímu, k nějaké kvalitní fyzické přípravě. Mě ještě napadá k tomu závodění, jako to je totiž jako ultramaraton je pro tohle skvělý, jo, protože jakoby tam ten věk neomezuje, jako zdaleka ne, tak jakože ve věku, mým věku nebo v jeho věku prostě běhat maraton na nějaký top úrovni nebo na 10 km, to je nesmysl, to nemá člověk šanci, že jo. Že ten ultramaraton tohle rozšířuje prostě, tam stačí jako šmatlat nohama na 24 hodin, můžu pořád startovat na mistrovství světa, že jo. To je to úplně posouvá ten rozměr dál ten, a navíc není to omezené tím věkem tolik. Ale navíc jsou ty veteránské kategorie, on ještě vyhraje, čím se dožije té veteránské kategorie, jako se dožije prostě, tak tam vyhrává. Jako. Já bych tomu pocitu vítězství řekl, že ho tam zažívá úplně každý totiž, jo, jako, protože pravda, no. Na nějaké krátké trati, tak doopravdy musí někoho porazit. A na tom ultramaratonu tam
ta porážka nebo to vítězství spočívá v tom, že to vůbec uběhnu a že si splním ten cíl. Mm. Takže to je to kouzlo toho ultra. Cíl a motivace. A ten cíl nemusí být jen vítězství, že? Ten pocit je... Jo. Dokonce jsou ten, jak jsme byli v té Africe na tom Comrades, tak tam vlastně ten pocit prožije úplně každej, kdo tam doběhne, protože tam je časový limit a prostě tam je ten cíl. Tam nezáleží, jestli tam ty olympijští vítězové, kteří tam byli, jestli to uběhnou, já nevím, za 4 hodiny nebo tak, ale bylo tam důležité, že do 12 hodin tam každý musel doběhnout, kdo tam jako byl. Jo? Jako po 12 hodinách se zavřela brána stadionu. To bylo úžasný, to jsem potil. A jako prostě ten, kdo se nedostal na ten stadion, tak ten to tam... To ne za stadion, to bylo jinak. To prostě takhle běžely hodiny, bylo 11:59, běžela paní. No. A ty to bylo svak 12 a ona byla 5 metrů. Oni řekli, no, ne, konec, dost. Konec. Ne, a to je ale strašný. A ty tam, 5 metrů měla. To je strašný. To jsou tam strašnice. Tam se jako plazí lidi, jo, jako, protože dostanou křeč a teď se snaží. Takže to jsou vlastně dva závody. Jo. Jako jeden je teda o tu slávu tam doběhnout první, a potom jako si nebo splnit... druhý, to je taky dobrý. Nebo druhý. Nebo druhý je taky dobrý. To je jiný závod. A nebo se dostat na ten stadion a tam, když člověk doběhne, tak tam bylo, já nevím, 40 tisíc diváků nebo kolik. No, prostě bylo tam 20 tisíc běžců, takže oni tam stáli a dívali se, že jo? No, tam bylo, ale jako, ale no, prostě tam největší událost, aplaudovali tam úplně každému, takže doopravdy já jsem si mohl zažít jako pocit, že jsem něco vyhrál a s rukama nad hlavou jsem si tam udělal to kolečko a úžasný pocit. Vlastně jako o tom teďka mluvíš, Dani. To, co říká Dan, to je pro mě úplně jako galaxie. Na to prostě koukám, fakt, to jako když člověk pozoruje měsíce, já si říkám, natáčel jsem s kosmonautem, který tam chodil. Tak jako to je moje spojitost s měsícem. Takhle poslouchám tvoje výkony. Obdivuje, strašně mě to zajímá, ale vím, že to fakt není moje galaxie. Ale tady maličko tak jako čuchám a uvědomil jsem si, víš co, když jsem běžel tady pražský maraton a pro mě bylo, abych si ho doběhl, abych si to zažil a teď já jsem byl někde v třetině, když proti mě letěly ty antilopy, ti Afričani, kteří prostě tam byli skutečně vítězit, a mě se to ale vůbec nedotklo. Já jsem jim zamával, mě vlastně ani nenapadlo se s nima spojovat. Prostě oni už byli dávno po večeři, nebo prostě já nevím, v letadle domů, když já jsem dobíhal, prostě. Ale zažil jsem si tu radost a tu krásu, že jsem si teda dal maraton a že mi to bavilo, že jsem z toho měl radost. A vlastně jsem se s tímhletím nespojoval, a přitom jsem prožíval určité svoje vítězství. A to jsou vlastně dvě kvality, které to obě dvě nese a přitom oba dva reprezentujete furt tu radost z toho pohybu, že to tam je přítomný. A jenom chci říct, že ten ultramaraton to násobí. Aha, to je jako násobky jsou toho, co zažije člověk při maratonu, tak jako, že... A není to jen dvakrát, jako ta dřina je mnohem vyšší na té stovce, ale ta odměna je mnohem vyšší zase, takže aha, to jako si myslím, že to se prostě znásobuje, takže zkusit. No dobrý, no. Jestli bych o tom násobení, tak máme na Moravě 30 let máme akci Moravský ultramaraton. A tam se to násobí společným sdílením, protože ten ultramaraton, to je 7 maratonů po sobě jdoucích dnech a my tam společně žijeme jako ty lidi. A my zapomeneme úplně na všechno, na naše starosti a prostě tam máme všichni stejný cíl. Do rána se nějak zbráborat a druhý den nastoupit na start toho maratonu a prostě to nějak absolvovat. A všichni máme stejné starosti najednou a všichni jsme kámoši a je úplně jedno, jestli je to Dan, který to běhá. Se udělá tiskovka večera ráno, člověk musí stát a připravit se na závod. No. A je to úžasný týden a jako nejlepší dovolená, jaká může být, no. A mně se to ale hrozně líbí, to, co povídáte, to je parádní. Panové, já vám moc děkuju za tenhle rozhovor. A já bych vás poprosil o jako bonusovou část, že bych si od vás od obou poslechl fakt jako rady pro toho, kdo chce začít běhat. Díky za poslech tohoto rozhovoru a pokud máte zájem o bonusové rady, jak běhat, případně jak s tím začít, pojďte na herohero.co/Petr Horký, kde se můžete přidat k dalším podporovatelům, bez kterých by Houseboat Talk neexistoval. Získáte také řadu dalších bonusů, možnost potkat mne i s mými hosty a tak dál a tak dál. Mějte se krásně, ahoj, Petr. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.